Lidská bytost je ve své podstatě velice křehká. Naše kosti a svaly sice vydrží neuvěřitelné rány a šoky a jsou schopné se dostat i z velmi vážných poranění. Ale to, co nás dělá speciálním, je naše duše. A tu můžete velmi snadno nenávratně zničit. Modřiny a šrámy se zhojí, kosti srostou, ale jizvy na duši zůstávají natrvalo. Sama jsem se v dospívání v tom nejcitlivějším období svého života setkala s psychickým ubližováním ze strany spolužáků. Vyslechla jsem si každodenně spoustu urážek, nadávek a ošklivých označení. Neměla jsem moc kamarádů a ti, kteří se jako kamarádi tvářili, se ke mně otočili zády. Každá další nadávka a urážka mě svazovala, srážela mi sebevědomí a já se cítila, že se propadám do temnoty. Toto je můj příběh. Po celém světě jsou však miliony mladých mužů a žen, kteří musí snášet urážky, útoky a nenávist od okolí jen proto, že jsou jiní. A to není v pořádku. Chci všem spolubojovníkům vzkázat jedno. Vaše duše je to nejvzácnější, co máte a nikdo ji nemůže zlomit, pokud mu to nedovolíte. Buďte jako Fénix, který povstane z popela, využijte nenávist okolí a proměňte ji ve svou vnitřní sílu, díky které znovu dostáhnete křídla a vzlétnete. Staňte se Fénixem. Vítejte u mého druhého videa do soutěže Nyx Face Awards. Díky vašim hlasům jsem se dostala do top 20 a vytvořila video na dané téma Proud Soul, neboli hrdá duše. Mé podání je možná trošičku odlišné, je zaměřené na vnitřní sílu a hrdost, díky které překonáte veškeré překážky, které vám kdokoliv hodí pod nohy. Jsou to dva rozdílné make-up looky, jeden je optická iluze svázané duše a druhý je hrdý a vznešený Fénix. Takže začneme samozřejmě tím prvním z nich, jdeme na to. Ze všeho nejdříve nanesu primer, který přichystá pleť na make-up. Make-up použijí Can't Stop Won't Stop v odstínu Light a pokryjí celý obličej i dekolt. Obočí jsem pokryla 3 vrstvami vodou ředitelného tuhého lepidla na papír jako obvykle, nechala zaschnout a nyní ho zablokuji kombinací fialového a klasického korektoru, abych co nejvíce zneutralizovala prosvítající barvu obočí. Korektor zafixuji transparentním pudrem. Pro rozjasnění středu obličeje použijí tekutý korektor Can't Stop Won't Stop v odstínu Pale. Naopak konturování vytvořím touto paletou krémového konturování a stmavím vnější perimetr obličeje a podlicními kostmi. Vrhneme se na oči. Z této obrovské palety použijí kombinaci hnědého a starorůžového stínu a stmavím si záhyb horního oka. Také stmavím kořen nosu a lehce zvýrazním kruhy pod očima pro takový unavenější vzhled. Nyní si vezmu černý matný stín z téže palety a pokryjí celé horní víčko. Vytvořím vlastně klasické černé smoky eyes.
Co je trošku netradiční, je protažení a rozmazání černého stínu i pod oči, opět abych si dodala smutného a takového nedodělaného vzhledu. Řas si pokryjí vrstvou řasenky a tentokrát se nemusím bát o písknutí na víčko, protože ji záměrně nanesu i pod oči. Za pomocí černé vodou ředitelné barvy vytvořím na obličeji nepravidelné trouhelníky, které barvou vyplním, abych dosáhla optické iluze, že jsou okraje mého obličeje jakoby stažené do středu. Hnědým matným stínem si začnu předkreslovat budoucí provazy. Tím rovnou začnu chystat i stín, který bude každý provaz později vrhat. Provazy jako takové namalují hnědou vodou ředitelnou barvou. Ze spodní strany a v místech, kde se provazy střetávají, začnu nanášet tmavší stín pro vytvoření právě zmíněného vrženého stínu, aby provazy působily realističtěji. Všechny provazy také orámují tenkou černou linkou, aby mnohem více vystoupily. Také samozřejmě je to provaz, takže mu vytvořím klasické detaily toho zakroucení. Stíny máme hotové, takže zbývá světlo za pomocí bílé vodou ředitelné barvy. Hrty pokryjí tekutou rtěnkou Soft Matte Lipstick v odstínu Transylvania. A protože jsem chtěla rty opravdu tmavé, koutky rtů jsem pokryla černou rtěnkou. Nakonec jsem zkusila dát trochu černé rtěnky i na oči, abych je stmavila a dodala extra texturu a opravdu neupravený vzhled, takže používám pro aplikaci a rozmazání jenom prsty. Nakonec okraje obličeje vystínuji matným hnědým stínem pro větší optickou iluzi. To stejné jsem udělala také na krku a dekoltu, abych doplnila celou optickou iluzi. Postup je úplně stejný jako na tom obličeji. A takto tedy vypadá hotové líčení číslo 1. Vrhneme se na líčení Fénixe. Začínám s jí zablokovaným obočím, naneseným make-upem a dokončeným konturováním, protože je to úplně stejné jako při tom prvním líčení. Můžeme se rovnou pustit do líčení očí. Ze všeho nejdříve pokryjí horní víčka bílou podkladovou bází, aby všechny barevné stíny byly mnohem výraznější. Začnu s červeným stínem z paletky Ultimate a nanesu ho těsně pod zablokované obočí, takže mnohem výš než obvykle. Pro stmavení a zvýraznění barvy použiji tento tmavší červený stín. Pokračuji s kombinací oranžových stínů, které nanáším těsně nad ten červený a zapracuji je do sebe. A nakonec žlutý stín, opět z menší paletky, který dám z horní hranice stínu. Do záhybu horního víčka nanesu černý matný stín a zapracuji hranici do červeného stínu. Celé horní víčko pokryji zlatým stínem a ve vnějším koutku s tmavým černým stínem. Asi jste už pochopili, že se snažím udělat něco na způsob drag líčení, takže nesmí chybět třpytky, které nanesu na horní víčko pro extra lesk. Pro lepší postupný přechod ve vnějším koutku pokryjí ty třpytky zlatým stínem, který je o něco tmavší než odstín třpytek samotných. Celé horní víčko orámují černou linkou, samozřejmě použijí svůj nejoblíbenější tekutou linku Matte Liquid Liner. Tentokrát se toho protažení opravdu nebojím a vytvořím velmi výraznou linku. Druhou linku vytvořím podél spodních řas a ve vnitřním koutku ji vedu trošku směrem dolů. Volný prostor ve vnitřním koutku vyplním bílou linkou pro optické otevření oka. Ze spodní strany linky poté nanesu červený a později žlutý stín. Nyní díky kouzlu editace v mžiku vytvořím líčení na druhém oku. Samozřejmostí jsou velmi výrazné řasy. Tyto se velmi trefně jmenují Drama Queen a jsou perfektní. Vnitřní spodní linku vyplním jumbo tuškou v odstínu Milk, ta moje teda už moc jumbo není, ale aspoň je vidět, že ji mám ráda a často používám. Nyní má nejoblíbenější část, a to rozjasnění. Použij tyto dva zlaté odstíny a zvýrazně vnitřní koutky očí, vrcholky lícních kostí, bože ten lesk je fakt naprosto úžasný, vrcholek nosu a horního rtu. Nemohla jsem vynechat krémové SFX barvy, takže si vezmu červenou a vytvořím postupné konturování kolem okraje obličeje, pod lícními kostmi a podél spodní čelisti.
Opět si vezmu ty úžasné rozjasňovače, protože jsem se jich nemohla nabažit, a nanesu je na okraj té červené barvy, protože proč ne? Jako fakt jsem se zamilovala do toho zlatého lesku. Vytvořím malé detaily za pomocí těchto 3 linek na oči. Červené, oranžové a žluté. Udělám ve vnějším koutku nad tou protaženou linkou takovej výtečkovaný přechod. Ráda kombinuji různé textury, takže jsem ty stejné detaily vytvořila i pod lícními kostmi. Rty jsem pokryla klasickou červenou rtěnkou, mimochodem má super sametový finish a moc je příjemná. Abych zopakovala nějaký element z prvního líčení, stmavila jsem vnější koutky rtu černým stínem. Do středu rtu jsem poté dala do třetice všeho dobrého ten zlatý rozjasňovač. Obličej je tedy hotov, přesuneme se na dekolt a vytvoříme plamenného fénixe. Do středu dekoltu obkreslím víčko, abych vytvořila co nejlepší kroužek. Kruh vyplním bílou vodou ředitelnou barvou a namaluji z vnější části pár nepravidelných plamenů kolem dokola. Pokračuji se žlutou barvou a nakonec červenou barvou, takže vytvořím takový postupný přechod. Zatím ty barvy jsou prostě jenom vedle sebe, tím postupný přechod začnu dělat za pomocí oranžové barvy, kterou nanáším mezi červenou a žlutou a ještě dokud je ta barva mokrá, ji rozmažu a tím se vytvoří o něco lepší přechod. Přes namalovaný plamenný kruh jsem si předkreslila tvar fénixe a volný prostor za fénixem vyplním bílou barvou. Fénixe samotného vyplním červenou vodou ředitelnou barvou a začnu postupně stínovat a tvořit texturu peříček sledováním referenční fotografie ptáka, kde je vidět směr růstu peří na křídlech. Nejlepší je opravdu vzít si fotografii ptáka a zkusit napodobit stínování a odrazy světla podle toho. V zásadě používám jenom tu červenou a žlutou barvu, poté zlatý, červený a trošilinku černého stínu na oči, abych dodělala všechno stínování i ty detaily peříček. Nakonec jsem červeným stínem trošku zapracovala na vnějších okrajích plamenů a to druhé líčení máme hotové také. Líčení jako takové jsem doplnila o ozdobnou korunu, kterou jsem vytvořila z plastové čelenky, polepené peřím, které jsem vyrobila z pěnové gumy zakoupené ve výtvarných potřebách. Také jsem použila na zlato nastříkané špejle a různé korálky a kamínky, co už doma mám, protože jsem straka a tyto věci doma schovávám. Límec jsem vytvořila z široké gumy, kterou mám vzadu sepnutou cvočky a opět polepenou peřím, špejlemi a kamínky. Celkově mi to pak přijde takové mnohem zdnešenější a takové prostě dodělané. Takto tedy vypadají obě líčení vedle sebe, které jsem vytvořila pro tuto challenge. Já doufám, že se vám líbí. A pokud ano, a rádi byste mě viděli dále v soutěži, stejně jako v prvním kole bude otevřeno hlasování veřejnosti na webu soutěže Face Awards a vy mi můžete dát každý den jeden hlas. Odkaz na web bude v popisu videa a nebojte, určitě vás budu otravovat na Instagramu a Facebooku, abyste nezapomněli hlasovat. Předem vám moc děkuju za vaši podporu, ať už v minulosti nebo tu budoucí. Budu se na vás těšit u dalšího videa. Zatím ahoj!